My jsme se po 100 letech připojili konečně, hurá. Zázrak. To je zázrak normálně. Vše mi jednou taky mimochodem stalo, že jsem si takhle koupil hrdinu a šel jsem si takhle procházet a zapomněl jsem mu tam dát. Goblin, elf, to jsem já. Ten má klokverka. A měl goblina? Tak kdo? Ndisa, mají 3. A je, Bishop 1 tady je. Nějaký předmět, dej mi předmět, hurá! Co to je? Tusk. Wow. Knight 7. A už má tohle, jo. OK. What? Ten už má... What? Tak tomu říkám luck. Slardar, skvělý. Juggernaut a tohle. Všichni dostávají tyhle lepší. Queen of Pain. A já mám tohle. OK. Ne, odemkl jsem to. Máme regeneraci mezi těma mechama, takže to je super. Oni jsou strašně silní, jak oni mají tu meší a goblinní regeneraci pak zároveň, když máte 3. To je jako brutál. Jo, ale tady vůbec jako nic není. Ale tady jako vůbec nic. Luna je na tom jak mimochodem? Luna je Ačková. Goblin Mech Knight? Že by? In the service of Salimene. No jasně, dvojkovýho Tuska, proč ne, že jo, jako můžeš klidně. Dvojkový Batrider, jasně, Varioři, OK. To se mi líbí, to je hezký. Boha, zase nějaký Rusák. Si myslíš, že všichni umějí rusky, nebo co? Piu, piu, piu. Já se mi líbí, jak střílí. Piu, piu. Ale. OK. My suit should keep me comfortable through all of this. Ještě ne. Jo, příští kolo. OK. On je lepší, to už nestihnu přehodit. Počkáme, co vylevlujeme teda. Cool. Teď můžeme pušnout třeba, no na to nebudeme mít zlaťáky teda asi, no budeme vlastně, záleží teda co bude v obchodě. Pušovat nebudeme, já si myslím, že máme teďka hezkou sestavu, jo, teď je třeba možnost pušnout, zaplatit, když máte na prd, jako měl tady tenhle, proč, neber mi tinkry sakra. Jo, 0,4 zaplatíte 5 zlaťáků a můžeme tam dát 5. Ale pro nás to víceméně si myslím nemá úplně smysl teďka. Úrazora má. Jo, dvojkový šaman, úžasný. Počkej, ten mi taky jede klokverky. Jo. A Timbersova. To je ten dvojkový šaman. Timberson. Nevadí. Dvojkovej ogra, dvojkovej šaman.
Taková obrovská ryba. No to není ryba, to je ten, co tomu říkám. Brož. Cože teda jedeme? Najty a mechy, okej. Dr. Klinker. Najty mechy jdeme. Teď to je dobrý prostě přečkat na pátý level a pak můžete buď to dvakrát pušnout, anebo jedno pušnout. Tam si myslím, že se to vyplatí. Jednou určitě, dvakrát si nejsem jistý. Záleží na situaci. Ale teďka, jo, i když třeba teďka prohráme tři kola v řadě, tak budeme z toho mít aspoň lose streak bonus. Záleží proti komu půjdeme. Jestli budeme chodit proti tomuhle týpkovi, tak budeme vyhrávat úplně snadno, protože ten má chudák jako ještě horší než my. Co ten půjka, který si tady nemohl připojit furt? A to má toho Razora. Co tenhle Bishop? Jo, jasně no, Bishop má ale Queen of Pain. Templára už má. Jo, on musel vylevlovat. Protože mám 0% šanci teďka. Vole, utrácíme jako blázen, hele, utrácíme jako blázen, ale jde nám to, chodí nám to. Tak a pravděpodobně, co on má? No jo, počkej. Bych to udělal takhle možná? Co to udělal takhle? Tak se řadíme si to. S mechama bude problém trošku, protože mechy nám někdo zabírá. Takže nemáme úplně možnost tak nechovat. Jo, jo, tenhle pušnu, ne, nepušnu, ne, pětka. Ten je mági. Ten jde mági, což bude docela problém asi, ale... Kdo to je? Indisa. No, by mohlo být do budoucna celkem problém s těma mágama. Okej. Okay. Jo, jsi robot. Tak, ještě počkáme jedno kolo, pak vylevelujeme, nasadíme tam Timbersola. A budeme mít goblini a mechy... gobliny mechy. A... synergii a máme teďka rytíře, synergii. To je paráda. Máme tady třetího rytíře, potřebujeme ještě čtvrtýho ideálně. Jde to, teďka. Tenhle jde v pěti, my jdem teda zatím ve čtyřech, jo. Ale máme, myslím, že dobrý, že máme už vylevlovaný tři a máme synergii, máme dvě synergie. Takže jsme na tom dobře. Nemyslím si, že bylo nutné levelovat. Teďka vylevlujeme jednou. Asi dvakrát nepotřebujeme, nestrácíme, naopak. Jsme lehce ve vedení, máme win streak. Takže vylevelujeme jednou. Oh yeah. Oh yeah. Tak. A jeden level. Ekonomika nic moc. Ale to je hlavně z důvodu, protože prostě máme co kupovat, to je to. A kupujeme jenom to, co fakt potřebujeme a to za čím si jdeme, jako to je ta výhoda docela naše. Jak je na tom ten Chaos Knight? Chaos Knight je Ačkovej, Abaddon je Ačkovej. Ten Omni Knight je... Kde je Omni Knight? Bčkovej, okej. Okay. Tier. Okej. Dankeschön. Zbytek nekupujeme. Zbytek necháme, máme na 20, dostaneme 2... Dostaneme 5 zlatáků, 2 zlatáky, 1 zlaták a 2 zlatáky. Teoreticky. Takže dostaneme kolik? 10 zlatáků. Teoreticky. Máme mít na 30. Máme další dva knighty mimochodem, takže budeme moct mít 4 knighty do synergie. Což je všem spřáteleným rytířům, další spřátelení rytíři mají 35% šanci spustit redukci poškození
Když na někdo zautočí, což je ten štít kolem. Wow. Ten je do kombinace s něčím, to vím. S tímhle prstenem a ještě s něčím. Jo, štít ještě potřebujeme. A máme tuhle tu mega masku. OK. Tady si to zatím necháme. Tady nic nemáme třeba. Vůbec už. Takže čekáme. Kdo dává nejvíc damage? Ty dáváš, takže to dáme tobě. Tam určitě z toho taky něco bylo. Show combinations. Jo, na to potřebujeme tenhle meč ještě. A ten jsem neměl bůh jak dlouho už. Ten jsem neměl jak rok dlouhej. Uvidíme. Ten už má 6 hrdinů mimochodem. A ten plárá ještě ke všemu. Jo, to nebude dobrý. Ale možná bude. Ohohoho. Mega kill. Tak, klokverka mi dej, děkuji ti. A to je všechno. Už nám to nějak nechodí. Zase. Nelevlujeme, čekáme, držíme. Jak oni to mají rozestavený tady ty hrdiny? V rozích, ok. V rozích, všímej v rozích. V tom rohu je to docela dobré. Příští, on to není moc dobrý, si myslím. Příště to dáme někam víc do rohu asi. Protože my nemáme nikoho vyloženě, kdo by skákal někam, úplně někam mega jako dopředu, což je fajn. To je trojkovej Tinker nebo dvojkovej? Dvojkovej, ok. Mimochodem taky už jsem zažil hru, kdy ty dva se tak jako řezali tak dlouho a nemohli se zabít, že, že to prostě jako skončilo to kolo, aniž by se zabili. Ok. Dobrá, já jednou refreshnu. Tak, protože jsme ještě stejně nebyli na 50. A dáme tam tebe. Tak, jsem to chtěl přesunout, ale to jsme nestíhali úplně, takže to dáme takhle. A to se vyhodnotí jak remíza nebo podle zbylých jednotek? Já myslím, že to byla remíza. Ve výsledku. Au. Ten nás vydrtil. Teďka nás vydrtil, minule jsme ho dostali, ale teď nás vydrtil jako brutálně. Čím to? Upgradeoval? Ani ne, se mi nepřijde. Jede troly variory. Má 3 troly. What the fuck? 4 troly má, ne, 4 no, ne, 3. A... Okay. A oni skáčou stejně, okej, okay, dobrá, dobrá. Půjka!
potřebujeme něco vylevlovat. Yes. Už fakt dlouho jsme na nic nenarazili v tom obchodě, to není dobrý. Tam byla Luna, jsem se nevšiml. Hold, občas něco přehlídneš, víš, to se stává. Nestalo se ti to nikdy? To jsi šťastný chlapec. Tak, okej. Jsme si teda jako stěžovali, že nic nemůžeme najít, ale teď jsme toho našli docela dost. Tak jak teď? Ne, já teď hrajem proti vlkům, okej. Chaos Knight začíná ztrácet lehce. Jo, prosím pěkně. Komu to ale dáme? To je ta otázka. Co potřebuji? Štít na to potřebuji vlastně. Okay. Výborně. Tak. No, komu to dáme? Pánové. 10 lifesteal. Existuje nenulová šance, že nikdy bude zase DD. Co myslíš tím DD? DD. OK, Sokele, já jsem to četl jednou, děkuju. To bude. Dr. Klinker. My suit should keep me comfortable through all of this. Lord of Alanis. Zdar, nejspíš nemyslel Dead by Daylight? Je to možný, ale Dead by Daylight je DBD zase. Dead by Daylight je DBD, tak nevím. Jestli myslel...
Darkest Dungeon. Darkest Dungeon. Ne. Nevím. Pravděpodobně ne. Nevidím teď úplně jako důvod to hrát. Kunko, kunko, kunko. No když oni už mají 7. Jak to, že máme Chaos Knight je hezký, ale já potřebuju Lunu do prkínka. A nebo Abaddona teďka. Hej, furbolgové. Jsem zvědavý, jestli to nerfnou tyhle ty creepy v těch pozdějších fázích. Už bych jim mohl rozdat ty ptákoviny, co? Asi. Asi bych mohl. Ale... Abaddona? Abaddona říká, ještě lepší. Fuck! Malý APM. Ach jo. A ty přemysly spojí z těch hrdinek nebo jen u tebe? To si úplně nejsem jistý, ale občas mi přijde, že se spojují jako kdekoliv, ale... Pojď sem. Počkáme, až to skončí, protože minule to spadlo. To Omninite, aby to chtělo asi... Už, hele, no vidíš to. No, to je krásný. Ne, teď tebe tam vlastně necháme. Teď už máme 7. A... OK, to by šlo. Tak, a tobě... Co já vím, dáme tohle. Vybráme tohle. Ne. Pryč. A je zase tenhle ten parchant. To je úplně ten stejný. Ale 4 hrdinové jsou... Štipíček.
Auč. Templár. Righteous. Omninite by to chtělo. Je trojkovej, auč. A vyšlo. A to je tak hrozná prohra. On musel získat tu ultimátku, ale. In the service of Salamene. Jede už někdo v 8? 7, 8, ok. 7, 7, 8, docela dost lidí už jede v 8 teďka v tuhle fázi. Myslím, jestli a my máme docela ještě půlku HPček, tak to je jako v pohodě. A, jsem se tady zamotal. Ale mesece, plate mail, oni. Ne, dejte, vem to. Vem to, uhni Abadone, sakra. Tak. Lunu. In the service of Salamene, a new moon. A new moon. Necháme to zatím bejt. Nebudeme levelovat ještě. Toho Omninite potřebuju. Okay. Týpek má comeback. Co tady křichtí, tyhle. Takový ten obličej, který chcete občas praštit, jako. dobrá. Dej mi něco dobrého. Máme dvojkovýho, okej. Budeme mít Omninite. Proč praštit? Nevím, protože má comeback a vadí mi to. Kill, co potřebujeme? Potřebujeme Omninite, potřebujeme Chaos Knighta a potřebujeme Timbersola teďka. Docela neporažený Monkey Lover. Monkey Lover je neporažen. A Chaos Knight, výborně. Kunka, to za normálních okolností bych po tobě hrábnul hned. Hele! Righteous! Okay. Příští kolo vylevlujeme a dáme 8. na hrací plochu.
Máme docela štěstí, že bojujeme proti těm slabším, takže to nám zase hra trošku přeje. V tomhle ohledu. To jakože ne, že ne. Ale... Au. Ale nakonec dobrý. OK, Půjkovi zbyly 2%, jo. Jsi bláho. Předně, než na to zapomenu. A problém je, ale koho tam dáme. Asi tam dáme Chaos Knighta. Tak. No tady nic. OK, shite. Máme teda sakra jako sakra štěstí. Tohle je sakra velký štěstí. To musím teda říct. Kde byl ten Rizred vůbec? Tady? Asi třeba. Jo. Máme 1% šanci, necháme to být, ale... To by se stalo, že z 16 kol si cirka 8krát hrál proti tomu samému a zrovna proti mé partě nejsilnější opravdu jsem že asi, že ta hra nějak no, se je rovnoměrný. Stane se no, stane se. Fuck me. Dobrá, necháme to bejt. Uvidíme. Uvidíme! Trojková Queen of Pain. To jsme dostali trošku klepec. OK. Righteous. Necháme to být na třech. Má 9 už na hrací ploše. What? 2, 4. OK, ten má taky 9, proto prohráváme. Jo. V tom případě se divím, že se tak dlouho držíme, jako. A Templar. Templar. Máme taky tady rytíře. Demonický rytíře. Pojďme do nich, pánové! Utop!
vítězství. Paráda. Zupa! Teď ještě Omni Knighty. 4 celkem. A nějakou legendárku. A hele, Timbrso. Okay. Možná to bude chtít asi utratit za devítkovýho. Dragon Knight? Vidíš to? Timbrso ještě. Mohl bych, no. Já jen připomínám, že stále bojeme o jednoho míň vůči ním. Máme o jednoho... Ty vole, on má trojkovýho templára, no tak to bude zajímavé. Ten nás může sám zabít, ono. Ale ne, výborně, super. Okay. Tak, dobrá. Já si v rychlosti odskočím, protože to nevydržím. Okay. Špět! Zčil jsem to. Co jsme to vyhráli, prohráli minule? Vypadá to, že asi prohráli. Okay, Auč. Utratíme zbytek možná. Utratíme zbytek možná a... Jo, a ty... Jo, a to jsem přesně nechtěl, jsem tomu zmáčkl dvakrát, výborně, doktore, ty jsi skvělý. Chytrý. Tak, tady spamuje, já chci ruskýho. Ten Clockwork by se nám teda jako opravdu hodil. Ta regenerace těch goblinů a mechů je prostě luxusní. Já to žeru normálně. Akorát trojkovej templár asasin je tak overpowered, že prostě nás zabije. Prostě... Trojkovej... Templar Assassin, vole. The fucking most broken So fucking broken. Vyhráli nad drakem. On byl vlastně drak. Ok, super, díky. Má...
9 má stále. Trojkovej templár, what the hell. Tidehunter ještě legendárk, a tady má druhou. A Enigmy má, ty vole. On je troly Warlocky, no. To je silný, jo, troll Warlock. On mi skáče dozadu tady, no, ten parchant. On mi vykosí všechny... všechny DPSka, já ho ani než krábnu. No, já ho ani než krábnu. Kolik máme knightů? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Chtěl by to ještě jednoho, co? Co mají za 6? Ale to je jenom 45% šance. A to není zase takový jako mega úspěch z 4 na 6. Zase jako co si budeme povídat. Jo jo, hezky, hezky, na férovku ošin, dva na ní musíte, a stejně to nedáme. No, ty vole, oni ani neškrábli. Tady s tím si poradíme, jo, ale tady, nope. Jo, ona má 500 HPček navíc, regeneraci a ještě 30 attack speed. Jo, má ty dva, no, nebo má tam předměty, ale si to mám. On i tak je, Templar je prostě strašně overpowered. Jsou taky strašně silný těle creepové, jo. Na 40. Oh, on taky prohrál. OK. Nic tady není. No ano. 500 HPček navíc, kolik má? 3500, ty kráso. Až se tam nasadil Tidehunter, takže... já jo. GG, well played. T.A. OP. T.A. Ty, těžci OP. Tři bombonky jsme dostali, to je krásné. Tři bombonky, sexy bombonky. Tohle je nějaké podivné. Toto je nějaké podivné, ne? Ale máš nejvíc bombonku. Ano, máme nejvíc bombonku. Sexy bombonky.
Okej. Monkey Lover 33.8. To jsou 14. To byla dobrá hra. To byla dobrá hra.